Anywhere you are, I am near. Anywhere you go, I'll be there. Anytime you whisper my name, you'll see how every single promise I'll keep. 'Cause what kind of woman would I be if I was to leave when you if you really don't mean them when you say them? What are the words if they're only for good times and they're done? When it's love, yeah, you say them well, all those words, they never go away. They live on, even when they're gone. And I know angel was sent just for me, and I know I'm meant to be where I am, and I'm gonna be standing right beside her tonight, and I'm gonna be by her side. I will never leave when she needs. Vážení snoubenci, dovolte, abych vás, vaše příbuzné a přátelé, přivítala na panství Velichov. Jeden z nejkrásnějších dnů vašeho života budete mít ve vzpomínkách, navždy spojen s touto přírodní scenérií, která bude svědkem vašeho oboustranného ano. Jednou z hlavních povinností rodiny je péče o dítě a jeho výchovu. Vytvořte pro děti narozené z vaší lásky bezpečný domov, přístav, do kterého se budou vždy rádi a s nadějí vracet. Přeji vám, abyste prožili společně život v opravdové lásce, založený na vzájemné důvěře jednoho k druhému, ve vzájemném porozumění a ve vzájemné úctě. Vážení snoubenci, aby vaše manželství bylo právoplatně uzavřené, je třeba, abyste před námi a zde přítomnými svědky prohlásili, že spolu vstupujete dobrovolně ve svazek manželský. Proto vás žádám o vyslovení tohoto souhlasu k uzavření manželství. Současně prosím přítomné svadebčany, aby povstali. Nyní se vás ptám, pane Štěpáne Šrámku, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Kamilou Cepákovou. Ano. Děkuji. Táži se vás, slečno Kamilo Cepáková, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Štěpánem Šrámkem. Ano. Děkuji. Vážení snoubenci, protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád k uzavření manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Prosím vás, abyste si vyměnili snubní prsteny, dali první manželský polibek a podepsali protokol o uzavření manželství.
vás, že jste se mnou pojíš. Jedný polip a dlouho, hezký výběr. Je tvoje.